Ahojky dámy a pánové, vítám vás u svého dalšího videjka. Dneska se podíváme na programování v jednom složitém programovacím jazyku, který se jmenuje PHP. Jak slyšíte, tak už to název programovací je přímo v názvu. Dneska si ukážeme, jak vytvořit takový přihlašovací formulář, takže můžeme se do toho pustit. Na prohlížení používám prohlížeč, který se jmenuje chromič, mi to zní podobně jako nějaký chrobák nebo něco takového, mě to vždycky rozesměje a právě proto ho používám. Samozřejmě mají kupu funkcí, můžete si na něm přehrávat videa a tak dále. A na jakoby programování používám sublič Text, jo, což je takový, Uh, jakoby programovací nástroj, ale je v něm kupa zbytečností, takže kupu věcí z toho nebudeme, ale aspoň já mám s něčím psát a líbí se mi, jak je to tmavé to pozadí. Uh, takže můžeme pomalinku začít. Uh, když chcete uh, psát něco v PHP, programovat, uh, tak soubor uh, musí mít koncovku PHP, jo. Jinak to prostě nepojede, jo. Já jsem tady zkoušel napsat, jakoby bla, jo. A teď jak jsem to aktualizoval, tak nic, protože tady vlastně nic v tom není, jo. No a vlastně v tom indexu, index je by hlavní věc, která se spouští, jo, Tak tam jakoby bude přímo ten formulář, jo. Ale my se musíme postarat nějak o tu logiku. A ta logika bude v jiném PHPu. Právě proto si vytvoříme uh, soubor, který se bude jmenovat uh, uh, zpracování.php, uh, uh, jo. Takže máme tady k zpracování. A v tady k tomto vlastně si napíšeme logiku. A tím se budeme zabývat jako první. A takže aby jsme začali, tak pozor. První věc, kterou musíte udělat, je začátek toho PHP. Protože ono je to jakoby v, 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 jakoby v programovací jazyk, který se mi nezdá se mi, uh, Java. A takže my to jakoby musíme určit, že se jedná o PHP. Jo? A to uděláme takhle. Jo? Máme začátek PHP. A takže tady toto by byl začátek. Potom se v každém jazyce nachází několik funkcí, které nás doprovází a tak dále. Mimochodem, ještě než začnu něco dělat, tak bych se rád pochlubil, že jsem jedním z nejlepších českých programátorů. Byl jsem na soutěži, kterou jsem pořádal mezi mými kamarády a ostatní z nich neuměli programovat, takže jsem to vyhrál levou zadní, takže nemusíte se bát. Hlavní funkcí která je v PHP, je funkce eval. Nevím, podle čeho je to pojmenované, asi podle nějakého jména, nevím, jak to tam mají v Americe a tak dále. Ale tady to, to je funkce, která vám bude jakoby všechno zprostředkovávat, jo? tím se jakoby píšou další věci. Jo? No a když to máte funkci, tak tam dáte obou směrnou závorku a tím jakoby řeknete wow, to je funkce a do toho můžete napsat nějaké věci. Jo? Ale aby jsme se už začínali zabývat jakoby tím formulářem a tím zpracováním, jo, tak vytvoříme si proměnu, která se bude jmenovat jméno, jo, a do jména dáme jakoby nějaké jméno, jo. No a když chcete by uložit nějaký text nebo tak, použijete uvozovky, jo. To je takové složité ze začátku krkolomné, ale k tomu se dopracujeme a je to úplně krásně užká profesionální. Takže jméno dáme třeba bude admin pro začátek, jo. Admin je prostě tež nějaké, já nevím, turek nějaký. No a každopádně potom vytvoříme heslo. A heslo bude, to je trošku složitější, my ho musíme by zakodovat, to heslo, jo? protože nikdo to nechce uložit nešifrované, jo. Takže aby jsme to zakodovali, tak použijeme šifrovací algoritmus, který se mne MT5, jo? Ono se to tak čte. A do toho napíšeme zase nějaké heslo, Jenže problém je, že no, to není moc bezpečné jako. Tady já používám nejradši MT5 v MT5-ovi, a tady k vlastně, až tady k napíšu heslo, jo. Takže to máme naprosto šifrované. A ještě jsem zapomněl, na konci řádku mají být středníčky, jo. Jinak to prostě nepojede. Já vám to ukážu. No a vidíte, vůbec nic se neděje. O, to, jsem, no, to jsme na indexu, my potřebujeme zpracování. Tak jdeme na zpracování. No a vidíte, máme tady k chybu, protože jsme tady k nedali středník, jo. Takže tady to máme. Ještě jsem zapomněl, že tu se musí dát dolar, jo. Protože tu, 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 tu máte úplně jednoduché na zapamatování. Protože pro mě nejsou ceny, dámy a pánové, jo. Proto ten dolarek, protože ono to zabírá strašně hodně paměti. A proto vám doporučuju pro mě nepoužívat co nejméně. No a teď, když chceme jakoby něco vypsat, tak do toho evalu dáme zase uvozovky, jo. A třeba napíšu, uh, momentík, třeba napíšu echo, to znamená jako že voláme, jako že chceme něco vypsat, jo, a dám tu třeba echo a chci vypsat jméno, jo, uložím a máme, nemáme, ano, protože nám tady ještě chybí středník, protože je to konec, jo, a vidíme, že tady máme admin, něco tady ještě blbne, upřímně nevím co, zkusíme to, já vždycky rád zakomentuji a zjistím v čem je chyba, takže tady není chyba, no, podíváme se. Tady máme, tady je napsané, ano, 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 je tady nějaká chyba, vůbec nevím v čem je ta chyba, možná že to musíme dát do jiných uvozovek, ono je to často takový test pokus, jo? takže zkusíme a vidíme, že to funguje, jo? bez problému, takže tu nám to vypíše, jo. No a teď si řeknete, jak to jakoby má fungovat, jo? Jako, že, jak se přihlásíme. No, to máte jednoduché. My použijeme podmínku, která se říká if. Jo? Pozor, je tam něké i. Takže pokud se něco stane, tak se stane něco jiného. Jo? Takže pokud se jméno bude rovnat jakoby tomu adminovi, jo? tady to potom půjde jakoby z formuláře. Takže jenom to takhle cestujeme. Takže pokud se to tak rovná, tak napíšeme, že. Ano, jsem admin, admin, ad, admin, jo, ale pokud nejsem, jakoby, admin, tak dáme, jakoby, jinak, jo, a zase tady vypíšeme, ne, nejsem admin, jo, takže teď to můžeme zkusit. A vždycky ano, jsem admin, protože byl admin zadaný tady. Jo. Tady toto zatím můžeme uh, si vypůjčit. Um, mimochodem, tu funkci eval používáme, protože je to zabezpečení, aby se tam nedostal uh, žádný neřád. Jo. Právě proto to všechno dávám, zdá se mi, že to tak je. A právě proto to všechno dávám tady do toho. Zkusíme, jestli to jde. Ano, jsem admin. A teď to zkusíme tady. Ano, zase použijeme eval, dáme to do závorek. A dáme to do jednoduchých takových těch svorek. A tady ještě dáme středníček. Jo. Takže ano, jsem admin. A kdybych nebyl admin, třeba bych byl admin. T, jo? <laughs> a furt mi to píše, že jsem admin. A tady ono by to mělo zvýrazněvat. Já rád píšu věci velkým, ale někdy můžou být i uh, malé, ale to velké, přehlednější zkusíme. Takže tím, tím to nebude. Což je divné, protože já to zkusím vrátit. Vždycky říkám, mi toho kus pokus. Někdy se tu dávají dvě rovná se, někdy se tam dává jedno a vidíte, ne, nejsem admin a protože jsem admin t. Ale když budu admin, tak ano, jsem admin, jo. A to samé, co se týče hesla. Takže já si to vlastně můžu nakopírovat, jo. Takže pokud jakoby uh, heslo se bude rovnat jako by tomu zadanému heslu, jo. Ale pozor, musí to být zase zmodifikované, jo. Protože, jako my budeme porovnávat tu šifru s tím, co jsme zadali, jo. O, jo. Takže pokud se toto rovná tam tomu, tak ano, heslo je dobré, jo. A ne, heslo není dobré. A většinou no, heslo není dobré. A většinou doporučuji vypsat ty hlášky, jo. takže ještě si tady dáme mezi to, můžeme to zase zevalovat a vypíšeme, že chceme jakoby, tady toto je uh, 5 uh, ano, ne, ano, zase nám tu chybí středníček, tam jsem si dávat středník, protože je to to a vidíte, že nám to odřádkovalo a když se podíváme na zdrojový kód, máme to tu hezky vypsané. Takže vždycky doporučuji vypsat, jestli jsme zadali dobře jméno nebo heslo. Jo. A ještě doporučuji, že když vlastně uh, uděláme si ještě jednu podmínku, ať to máme úplně hotové, takže si to zase nakopírujeme. Mimochodem, pro někoho to na začátek může být trošku uh, složité, ale na tom uh, se dá, na, na to si zvyknete, jo. musíte se prostě učit. A teď se po, uh, zeptáme, jo. pokud uh, je jakoby uh, jméno uh, správné, tak, počkat, já nevím, jak to je. Pokud je jméno správné A, pokud je heslo špatné, pokud je heslo špatné, jo, tu si to nakopírujeme, pokud je heslo špatné, tak tu dáme toto, ale nebude tu rovná se, ale bude tu vykřičníka, to znamená, že se to nerovná. A teď použijeme angličtinu, jo. Zkoušel jsem i němčinu, ta nefunguje a jiné jazyky taky ne. Možná se to dá určitě někde v nastavení. A tady vypíšeme, ano, jsem admin, ale moje heslo není dobré, jo, ale pokud a, a, jsem admin, tak napíšu, ano, jsem admin, ale moje, o, a, a moje heslo, a moje heslo je dobré, jo. Takže tu to máme, takže zase si tu dáme nějaké odřádkování. Jo, to si dáme tady. jo, ano, takže ano, jsem admin, ano, ale moje heslo není dobré, není dobré, jo, ale pokud je naše heslo dobré, což je tady, tak tu dáme ještě takové závorky, což znamená, že tam můžeme dát víc věcí, takže moje heslo je dobré, jo, a teď můžu udělat nějaké věci, jako například, tu si dáme ještě jednou Tadyk, toto a napíšeme Tadyk, zase do evalu, říkám, požíváme to často. Mimochodem, potom, když jste pokročilejší, tak doporučuji si přímo funkci eval s tím, co tam máte, ukladat do databáze, protože pak to máte všechno přehlednější. Každopádně tady můžeme vypsat z T, pozor, vel, malé s, v administraci. Tak, ano, a pozor, středník a další středník. Takže tuto nevypisuje, protože podíváme se, proč. Jo, tady to musí říká debužování jo, a to vlastně hledáme chyby. Takže ano, jsem admin, ale moje heslo není dobré. jo? Ale proč moje heslo není dobré? Protože to se prostě nerovná. Takže pokud se to nerovná, tak to tam to. Takže my musíme zjistit, jestli uh, vlastně heslo... Jo, my tu máme admin místo heslo, no jsme tu ale trdla, dámy a pánové. Ano, a moje heslo je dobré a jsem v administraci. A ještě abych to zvýraznil, a tak tady dáme jakoby nadpis, to je zase um, HTML 5 jo, takže jakoby nebo tu můžeme dát i dvojku, ať je to menší, ano, je to menší. A tady vlastně už můžeme provádět, by třeba smázat uživatele a tak podobně. Uživatel se většinou smaže tak, že máte něco uložené v souboru. A teď přesně nevím, jak to je, bych se musel podívat do dokumentace. A tak byste napsal něco jako rm, a potom byste tam dali třeba parametr f a název toho souboru, který by byl uložený zase v proměnné, třeba by to bylo nebo teď použiju rychlou proměnou, takže tu tam jakoby rovnou řetězec a tam napíšu třeba jméno souboru, tečka text, jo? Tak se to. Te... Takže tak byste smazali třeba z nějakého uživatele, tam by bylo samozřejmě jeho jméno. No, to by bylo k tomu, jak se přihlásit jakoby do administrace. Ale teď potřebujeme nějaký formulář, kde to vlastně všechno zpracujeme. No tak si vytvoříme, tak si vytvoříme jakoby základní, šablonu toho, jak to bude fungovat. A jestli si všimnete, tak tady jsou nějaké zbytečné řádky, tento můžeme smazat, tady toto nebudeme potřebovat, tady je titulek samozřejmě, A tady toto to je jazyk, A rád používám češtinu, takže tady dávám CZ. A potom si všimnete, tak tady toto je u, u, jakoby úsek HTMLu, jo? což ale není PHP, jo? což znamená, že tady bude jenom HTML takže tu si to odřádkujeme a můžeme jakoby začít psát ten formulář. Takže na formulář použijeme, uh, jakoby, tomu se říká taková značka, použijeme uh, form a to ukončíme. jo. A do toho chceme vložit nějaký uh, něco, do čeho se dá uh, psát uh, text. Jo. Takže to použijeme. Tak z text, a když si to podíváme, jako na to půjdeme zpět, tak už tu máme jakoby políčko na text, jo? což můžeme psát. A tady toto bude třeba jméno, jo. Jméno, dvojtečko, jo. A máme to tady. No, ale teď chceme jakoby heslo, jo. Takže toto si nakopírujeme a vložíme heslo ale taky chceme mezi tím odřádkování, takže použijeme brr, jo, brr použijeme, jo. A taky to bude uh, heslo, jo, a podíváme se a máme tu heslo a jméno, nebo naopak. No a teď to potřebujeme odeslat, takže použijeme zase brr, uh, no a použijeme, uh, teď to bude uh, taky input, ale bude to uh, type a ten se bude rovnat, tomu se říká submit, Podíváme se, takže to se takhle. Hmm, někde tu bude chyba. Hm. Ano, už vidím chybu, máme i ta... oh, Co se to stalo? Ono se to zmenšilo. O, oh, oh, oh. <laughs> No, podíváme se. A máme odeslat, máme tu odeslat, jo. Čímž to vlastně odešleme. A když to chceme odeslat, tak tady dáme adresu, která bude na zpracování.php, Malým php, jo čím se to vlastně odešle a ještě použijeme metodu, kterou se to bude odesílat a to bude post, což je taková pošta, jo? zkusíme odeslat, a tady to bude, to bude akce, dámy a panové, tady toto je akce a ano, ano, jsem tam, jo, takže to nás jakoby přesměruje, ale my potřebujeme odeslat nějaké data, jo, a ty odešleme tak, že to pojmenujeme. Tady toto bude jméno a tady toto a bude heslo, jo, a teď si řeknete, no, jak to dostat? No, ale místo tady k toho použijeme, já to zakomentářuju, jo, tam já, pánové, já to zakomentářuju, a místo toho použijeme něco, jakoby čím to vememe ty hodnoty, jo. Takže, meno se bude rovnat, a tady k toto je úplně globální, jo, toto je takhle, a tady k napíšeme, že chceme meno, jo, a tím, že to dostaneme, tak se můžeme podívat, jo, a tady k vypíšeme eh, meno, a dáme středníček, jo, tu dáme taky středníček. A zemřeme, zemřeme, jo. No, a když to odešleme, a máme tu chybu řádek číslo 3, jméno, že není, jakoby, určeno. Jméno se rovná. Tu chybí H. Zkusíme? Ne. Jméno. I tam zpracování řádek 3. Řádek 3. No, jak to, že to nefunguje? To tam píše, akoby, že to není vloženo. Tu asi musíme něco napsat. Jméno. Nefunguje a to, že to. nefunguje No, chceme post a chceme. Jméno, e, ale jak zjistíme, že jsme to vzali? No, to je otázka, dámy a pánové. To je otázka. Jak to, že to tam není? Můžeme použít na povědu. Teď to tak má fungovat, jak to, že to nejde? Dámy a pánové, chceme jméno. Ano, chceme to odeslat znovu možná. Možná, že to není... Moment, my chceme jméno s malým m. Já jsem zapomněl na základy gramatičnosti. tak lens znovu odeslat. A máme tu jméno. No perfektní, perfektní. Což znamená, že vlastně co tady napíšeme do formuláře, takže třeba admin, dáme odeslat a máme tu admin, jo. No a to samé vlastně uděláme pro heslo, jo. Takže použijeme eh, heslo, toto to bude heslo, a to půjde heslo, a teď si vypíšeme kromě tady k tohoto, mimochodem někdy doporučuji psat všechno na jeden řádek, protože je to mnohem přehlednější, tady k jsem se dělat, protože je to zlozvyk, ale když to napíšete takhle, a možná ještě a použijete tady k toto, tak je to mnohem hezčí a roztomilejší. Takže já to teď nějak tak poupravuju. Ono to potím, potom se v tom nestrácíte, protože jakoby máte, jakoby každou vlastnost máte na jednom řádku, takže víte, co potřebujete a kde co je, jo. Takže je to potom úplně pohodička a můžete zjistit, že je to vlastně i zábava, jo. Protože hodně lidí si myslí, že programování je těžké nebo tak, ale u to se fakt musíte zabavovat. Jo? Takže to by bylo k tomu. Tak a teď zkusíme vypsat, jestli se vypíše to, co chceme. Jo? Takže když půjdeme na formulář, což máme heslo, takže jmenuje admin a heslo bude heslo. Jo? Odešleme a máme tu admin, admin. Proč to mám? Ano, protože my chceme vypsat heslo. Jo. Když to odešleme znovu, tak máme admin a heslo a teď jdeme tady, pokud se to rovná, rovná, tím jsme si už prošli, jo. Takže tady dáme zemření pryč, jo. Tady toto můžeme smazat, já se napiju před touto velkou akcí. No. No a teď vlastně, když to udělám, tak pozor, jste v administraci a když tady dám čas admin s, admins, tak jsem pořád v administraci. A uh, otázkou je, proč jsem v administraci. No, tak jednoduše si vypíšeme, co nám to tu dává, jo. Takže admin s. A máme admin s. Takže admin s je uložen. Aha, jo. Já už vím, dámy a pánové, jsem to ale trdlo. My tady používáme tvrdé věci, jo. Protože samozřejmě, že jsme tvrdáci A čas. Eh, jméno, pokud se rovná admin, tak ano. Potom heslo, to zašifrujeme. To ano. Heslo, pokud se rovná zašifrované, ale my musíme vzít to heslo, my to musíme, nebo vlastně tu už tu neporovnáme, my porovnáme, jo vlastně, jo, heslo se musí rovnat heslo, takže počkat, když zkusím heslo s, tak jsem pořád v práci. No každopádně, než na to přijdu, tak si uděláme jedno vylepšení, tady toto si vemu, a budeme používat jakoby jenom jeden soubor. Tady vidíte část HTMLu, a tady vidíme PHP a musíme ukončit PHP, jo. Potom kdybyste třeba chtěli, často se používá, že potom chcete ještě něco vypsat, jo. Takže třeba když budu jakoby v té administraci, tak tu si ještě můžu nastavit jakoby proměnu, jo, a ta se bude rovnat Admin se rovná, tu dáme něco, třeba zpravda, jo. Což znamená, že jsem v adminovi. Jo? A ještě na začátek si nastavíme, že admin. Není. Protože admin ještě není zdaný A potom se zeptáme, pokud je admin rovný. Pravda, tak to vypíše něco, co dáme tady. Kdo? No a samozřejmě něco chceme vypsat. Tak samozřejmě chceme HTML. Tak zase musíme... Já si to nakopíruju. Takže zase uh, použijeme HTML, uh, html a tady napíšeme čas, uh, můžeme napsat smazat uživatele, jo, a je to. Tak, a teď musíme zjistit na to, jo, mimochodem, teď už jako ten formulář neodesíláme tam, a když to nechceme odesílat tam, tak to smažeme, ale počkáte asi poškrabu záda, ale metodu necháme. Takže teď když toto, to, tak samozřejmě, že to nejde, protože máme chybu na řádku 52 no a samozřejmě, že jsme jakoby zapomněli uh, ukončit uh, ten if jo, a tu napíšeme endif, endif, jo a takhle, jo, a, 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 máme to tu, jo tak, 41 řádek, všechno se tam napsané, napiš, jo no, admin, mo, malé a, ne No, i. Jo, takže dáme takhle. A už, jo, už tu je, protože my jsme v administraci. Jo. A tady mám další chybky 21 a 22. Ano, protože my to musíme jakoby odeslat, jo. A jak zjistíme, jestli je to odesláno nebo ne? No, musíme se zeptat, pokud je aspoň jedna z těch věcí zadaná, jo. Takže pokud je zadané uh, jméno, jo, tak máme tu bloček, jo, který nám vypíše to, co chceme, jo. Takže, ano, a vidíme, 31, no a pokud to teda není zadané, jo, no tak zemřeme, zemřeme, jo, a vidíme, jo, pokud není zadané, tak dobré, jo. Uhladíme to trošku, tak, tak, a tak, tak jsou zbytečné věci, to jsou jenom poznámky. Tak a pokud zadáme jméno, což bude jméno a heslo, jo, a dáme odeslat, tak nic, protože je to špatně zadané, jo. Takže my to musíme zadat dobře. A jak zjistit, že je to dobře? No, musí se to jmenovat samozřejmě tady. Musí se to jmenovat, jakoby, uživatel musí být admin a heslo musí být heslo. Jo? Takže admin a heslo. Když to dáme, tak se nic neděje. Takže musíme to jakoby zase zkoušet, v čem je chyba. Jo? Takže jinak zemření dáme pryč, odešleme znovu. Takže pro mě na jméno na řádku 23, jo? což znamená, že ne, nejsem admin. Jo, ale proč nejsem admin, když jsem sakra admin? Podíváme se na řádek 23 a máme tady. Jméno bylo zadané tady. Meno se rovná admin. Jo, ale. údajně se to nerovná admin, ale to by se mě mělo Ne, nejsem admin. Takže nám to tady ztroskote, st jakoby. Takže se musíme podívat, jo. Chceme se podívat na to, co je by v tom menu, jo. Takže toto si jo, půjčíme a vložíme to tady a chceme to samozřejmě ještě vypsat, jo. Zkusíme. A blbé uvozovky, tady má být jednoduchá, tady má být tak jednoduchá, tady mají být asi složené, takže to uděláme takhle. Ano, a jsme to tady. Ale je to admin, jo. A teď si říkáte jméno, vypsal jsem jméno, je to uloženo v proměnné jméno. Tak zkusím ještě vypsat, co je v proměnné jméno. Tak jméno, odeslat, no a tady máme chybu, tady máme chybičku, jo, takže e, chyba je v tom jméno, takže tuto zakomentářujeme, jo, takže na řádku 23, jo, Tady máme někde chybu, zkusíme. Ono je to tak často. Hokus, pokus, zkusíme tyto závorky. Ne. No, a víte co? A, takže víte, jak to funguje, víte, jak se dostat jakoby, do té administrace. No, a tady toto vám dám za úkol, jakoby za domácí úkol, a, a kdo to vyřeší, a, tak má dost dobrou šanci, že se stane jakoby dobrým programátorem. Takže tolik základům PHP, je to strašně rozsáhlé, jo? můžete třeba udělat jakoby registraci a jak říkám, ukladejte do databáze eval a potom čas budete mít něco jako čas. Tady vidíte, že je to dlouhé tady k toto, jo? strašně. A vy uděláte třeba jenom něco jako čas. Data rovná se tady k toto a tady k toto bude jakoby uložen, jo, jakoby já tu, tu, naznačím, jakoby, že tady k si jenom hrajeme, jo. A vy u, budete mít funkci třeba z, ulo, žít do databáze, jo? A tam uložíte data, jo? No, a potom budete mít třeba z funkci Vem z databáze, a vy budete chtít z databáze vzít data, jo? Budete chtít vzít data, no a pak to přiřadíte, proměné data, a to se bude rovnat, my se ty programovací jazyky uh, někdy pletou nem, jestli tu když je tam jakoby funkce nebo rovná se. No a potom samozřejmě uděláte zase eval a budete chtít uh, um, evalovat uh, ta data, ale musíte je zase volat a tomu uděláme takhle. Zkusíme schválně a vidíte, že tu máme chybu na řádku 31, protože jsem tady dal poznámku. Jo. Takže to by bylo všechno, takže já se na vás budu těšit u svého dalšího návodu a do té doby se mějte hezky. A přeji hodně zdaru do programování, tak se mějte hezky. Ahoj, ahoj, ahoj.